Když jsem nastoupila do Vřesiny jako ředitelka, tak jsem stála před rozhodnutím, jestli vybudovat novou počítačovou učebnu anebo jít jiným směrem. Vzhledem k tomu, že máme jenom první stupeň a informatika se učí pouze v 5. třídě jednou týdně, tak jsem se rozhodla, že půjdeme jiným směrem. Učitelé a žáci tak používají na základní škole Vřesina iPady od společnosti Apple. Používáme je na vyučování, například na angličtinu, matiku, vlastivědu, přírodovědu a někdy i na češtinu. V hodinách informačních technologií používají žáci iPady jako plnohodnotné počítače. Žáci na něm vytvářejí například vlastní prezentace. To jsou moje oblíbené kytky, slunečnice, růže, tulipány. Když se mi dostal do ruky poprvé iPad, nebo byla jsem s ním seznámena, tak se mi velice zalíbil, protože si myslím, že pro děti je velice vhodný na vyučování a velice jednoduché ovládání je na něm hlavně. I já jsem se naučil vlastně na něm pracovat velice rychle. Když používám iPad, tak se mi to jako líbí, jsem jako ráda, že nemusíme psát do sešitu, že tam můžeme spíš vyhledávat a dívat se na různé obrázky. Učitelé k výuce využívají desítky aplikací, kterými žáky motivují a udrží si jejich pozornost. Jan Amos Komenský byl nazýván učitelem národu. Pomocí aplikace iBooks učitelé žákům vytvářejí vlastní učebnice, obsahující vybrané texty, obrázky, videa, odkazy a kvízy. Po krátkém proškolení jsem si vyzkoušela vlastně svoji první knížku na iBooks a dneska už jsem na tom tak, že vlastně to využívám velmi často a baví mě to. Dobéčko, mám sestavit hnízdo. Céčko, má více krmení. iBooks je určitě osvěžení do hodin, nejen čtení, ale i vlastivědy a přírodovědy. Takže my se vlastně neučíme, tak jak to chápou děti, ale hrajeme si. Dodavatel technologie, společnost iTouch, pomohl s vybudováním školní sítě a zaškolením pedagogů. iPady bych řekl, že jsou zařízení, které právě tou samotnou koupí eliminují vůbec to, že musí škola zaměstnávat dalšího člověka, který se bude starat o jakési IT řešení. Protože tím, že iPady jsou velmi intuitivní a jednoduchá zařízení vůbec pro práci, jsou velmi jednoduché na samotnou správu a není potřeba externího zásahu jakýchkoliv techniků. Zjistí na internetu, co znamená slovo exil. Znamená stav člověka nebo skupiny exulantů. Lidí, kteří museli opustit svou vlast v důsledku. Na základní škole Vřesina zapojili iPady i do odpoledních aktivit svých žáků. Děti se tam učí vlastní tvůrčí práci. Děti v podstatě se na nich jako kdyby hrají. Oni to považují za hru, ale je to učení. Pro lepší orientaci v aplikacích a výukových materiálech založila společnost iTouch na adrese itouch.cz/školy webový portál zabývající se progresivní výukou na iPadech. Tento portál je zpřístupněn všem pedagogům v České republice a najdou tam informace o tom, jak iPady a vůbec technologie od Apple využívat, jak vytvářet interaktivní obsah, jak taková interaktivní výuka s iPadem vůbec vypadá. 10+10=20. Hrajeme si, je to zábavné a učíme se to zároveň.